No to mluví za sebe, já si počkám, ale... Ne, tak je to pravda a ten citát je krásný a pravdivý, o tom není pochyb, ale to je taková doba, kdy prostě jenom jeden názor je správný a pak je taky modifikovaná těma sociálníma sítěma a vším, protože každý má svou pravdu a každý ti řekne, nás je 50 tisíc, co si to myslíme. Tak seš vyřízený, no. Ale jedna z věcí je, že se s tím budeš trápit, což ti nepomůže, a druhá je, že to budeš víceméně ignorovat. Což už člověku v našich letech jde, jde dobře. Mnohem líp, než ne, mnohem líp, když jsme byli mladí. A druhá věc je tak, podívej, mě právě zajímalo, jsem si říkal, Marek, se na to zeptám, pejače, tenhle článek, to je 2 dny, v anglických takových novinách, že ty muži se v tomhle přiblížili těm ženám, že cvičej, to jaký cvičíš, ne? No teď covid ne, ale mě tak, já nemyslím, zlenivěl. Cvičil jsem, cvičíval jsem pravidelně. Ale že si občas zacvičíš, není ten problém. Ne, já si nezacvičím ani občas teď. Ne? Ne. Mě covid mě zlenivěl a sedím vrcholově nebo ležím vrcholově na kanapě. Prostě. Pozor, ale jak říkal pan profesor Beneš, základní poloha savce je v leže. Potom jsem k tomu instinktivně dospěl také. No. A já jsem objevil, že jsem savec. No. Ale tak to je jedna věc. Ale ne, že to, že si občas zacvičí, nevadí. Ale on tam vysvětluje, že některý, o ženách ani nemluvím, ale že muži některý tak cvičí a tak si hlídají stravu, že už nechtějí chodit ani na párty, na večírky, nic, protože by jim to narušilo. Tréninkový rozvrh, mohli by sníst něco nezdravýho a pokazit si jaksi výživový rozvrh. Mobil by hlásil, co jsi to zase jet, ty prase večer. Tak to tebe se netýká, ty nejseš tenhle ten. Ne, opravdu ne. To se neschoduje s něčím, čemu já říkám l'art de vivre. Jo. Co jsem se dočetl, že jo. No a na druhou stranu, ale tak hraješ pořád. No přihrávám. No ale on, tam musím říct upřímně, tam je určitý pnutí mezi chlapem trošku starším věku a herectvím. No tak samozřejmě. No tak to už, to přece už říkali mnozí před námi, že herectví není hodno muže ve zralých letech. No, kdo to říkal, prosím tě? Ale třeba, pokud vím, tak i Marcello Mastroianni něco podobného prohlásil, Sir Anthony Hopkins, no ale zůstáváme u toho, protože jak říkal Jack London, takový kopání příkopu, to je práce, seš na zdravém vzduchu, rostou ti svaly, akorát prostě nedávají mi víc, než za ty povídky. No, no ale mimo jiné Hopkins hraje furt. No to je démon. To je démon. Sir Anthony je démon. Ale ne, ale tam je určitý pnutí, protože ten starší chlap není tak hravej, dá se říct. Jako ostatně samci v přírodě, vůbec se pojáš na staršího holva, no ten je úplně nehravej. Proč by to dělal? Proč by to dělal? A to, jak my furt máme všichni rádi přírodu a tohle se z přírody nepřebírá. Že on ten lev leží a oni mu nosejí to žrádlo, ty samice, že jo? On dokonce, když pozná jinou... No tak já si myslím, že on si tam často přijde první a vyřve ty, který mu chtějí do toho... No a oni si to ani nedovolej, oni ho krmějí. No protože tam ještě existuje přirozená hierarchie. No a on jenom leží. No. A oni jsou rádi, že ho mají, že je to takový jako king tam. Je tam samec, jich je nedostatek, že jo. Ale my furt obdivujeme přírodu, zachraňujeme planetu a tohle nepřebíráme vůbec. Já myslím, že takových věcí, kdy nenásledujeme přirozený běh věcí, by se našlo hromadě. Jo, hodně, no. Ale přitom se pořád mluví o tom, že vlastně zachraňujeme přírodu, následujeme přírodu, chceme pro přírodu, tak něco bychom mohli převzít taky pro sebe z těch vzorů. To se nám tak nedaří. No ale to nevadí. No a jak ty seš na tom s přírodou? Jsi ale městský typ, viď? Já jsem městský typ taky. Ale jezdím na koně, jezdím na lyžích, čas od času je příroda krásná. Je to jedna z mála věcí, která v této době jež vymknuta z kloubů, řečeno ze Shakespearem, abych taky trochu zaspomínal na svoje divadelní roky, že jo? Je, co člověka směřuje s existencí, dokonce scholastikové. Vzpomínáš? No. To jsme se učili. Ano. To byli ty chytrý lidi třeba před tisíci lety a tak. Odvozovali jeden z důkazů božské existence
ex pulchritudine mundi. No počkej, se spustil světa. Do jiného pořadu, tohle je tak do sama doma, ne se. To nemůžeš tady. My jsme tady jako solo domestika. My jsme tady jako úplně prostý no, se skupení. No důkaz boží existence z nádhery světa. No, a když se člověk takhle prochází, když to na tom jaře všechno krásně pučí, tak má takový ten pocit, že prostě bude líp. No a ty pořád jezdíš na koni? Pořád jezdím na koni. Jo, to už je blbý, ale... Není, mě to všechno drží furt ještě. Kolena, ne. Kyčle, ruce. Předevčírem jsem byl. Jo, ale ne, já se pamatuju, že když přišel někdo v tomhle našem věku na koně, tak my jsme se mu smáli vždycky, že se bojí. Vždycky jsme na něj koukali, říkali jsme... A si nesmíš, respekt je na místě. Hele, podívej se, jak se bojí. No, ale pak je druhý problém, že když občas člověk spadne, tak toho staršího většinou odnesli pak někam. Ty mladý vstane a řekne kůrník, no a tam toho odnesli a pak jsme to prožívali, jestli pan inženýr se z toho dostane a tak dále. Tak no jo, no, trošku... jezdím opatrněji. Jo, pravda. Jezdíš opatrněji. Helmu ještě nenosím. No a co ty si dopřeješ, když jako si... Víš proč, samozřejmě, proč? Proč nenosíš helmu? No, tak za prvé nosejí pouze seniori a za druhý nesluší nikomu. Nesluší nikomu, no. Takže tam se mi ještě nedorazí. K tomu s touhle hlavou by to byl hřích. Nejsi sám, kdo ji oceňuje. No já, ono to tak vypadá, že helmu už máš, víš, mám z dálky. Jo, takhle. Počkej. Ale... A počkej, dáš si ho i klidně sám? Dám si ho i klidně tak sám. Tak to už ješ alkoholik to... jako normálně. No. Já to nikomu neberu, když si to o mě myslí. Ne, ale tak já to všude vidím, já to nemám, ale kdo si dá k jídlu a pak i sám a tak dále. A kolik tak vypiješ vína, když si takhle jako dáš odměnu? No. No ne, to byla řečnická otázka. Ano, ne? Lahev dvě, tak mě to zajímá, protože mě to samozřejmě, není... Samozřejmě, že sklenku dvě, když jsem sám, když jsem v dobré společnosti, může to být i víc, protože ostatní pomáhají. Ne, to samozřejmě, to jako je mi jasný. Ale myslel jsem, když si sám, co si tak můžu počítat, že Marek potřebuje k tomu, aby se trošku napil. No tak počkej, to už, ono to není jako dřív. Ať piju, co piju, hlavně když se motám, že jo? Ne, to ne. Dneska už máš na to, aby si si vychutnával. Skutečně. Ano, ano. No ne, dobře, ale kolik jako? Kolik? No vždyť jsem ti to řekl. Jednu, dvě, no to tři. Ne, počkej, já nemyslel, aby ve sklenku. Už taháš něco dobrýho? No dobrý. Jo, aha, výborně. Mám pro tebe tady dobrotu. Ne, já nemyslel tuhle drobotinu sklenky, já myslel v lahvích, kolik jako si, když si chceš udělat hezký večer, kolik lahví si potřebuješ připravit jako. Nebo vychladit. Dáš si vychladit jednu láhev, dvě láhve, tři láhve. No ono tam ty už piješ vlahy, ne? Tam ty ses na to dobře upnul, člověče. Ne, tak mě to zajímá. Ne, ten, já to chápu, protože ještě tebe čeká to období, kdy začneš. Ano, já to mám před sebou. A zajímá mě to, protože si říkám, tak tohle jsou zkušený lidi, ty umějí to pít. Jo. Ne? Pozvu tě potom do nějaké dobré vinotéky. A tam a ty to všechno vysvětlí. A ty seš ten taky, co to chutná. To... Ale ne, zase pozor, takový ten magic, to patří do reklamy, jo? Ne, jak říkají jižní svahy. No, jistě, ano. Je to staré víno a ne, já se nechám poučit someliérem a neskoumám, protože samozřejmě je toho tolik, těch vín je tolik a to je na tom to krásný, že každý si najde svoji chuť. Takže mě neohromí to, jestli ta láhev stojí 10, 15, 20 tisíc prostě. Pokud mi nechutná, tak si radši zajímá. Dám osvědčenou značku prostě. Jo! Marku, na co rakev? Stačí zabalit do lopuchu. No. Proti Gustavovi žádný disputa, to jsme říkali v 60. letech. No, ne, ale víš, že si myslím, že to jako v mužích hodně je, ta podstata, a že by se měla pěstovat, dostávat, a ono to trošku spěje na druhou stranu, že právě to cvičení, diety, ta sebepéče, muži o sebe dneska víc pečují. Necháváš se dělat něco s obočím třeba, nebo ta...
Jo, já si nechávám prohlubovat vrásky. Jo. Jo, na mě to vypadá dobře. Jo, na to máš někoho dobrýho. V reklamách to je dobrý, že to budí důvěru, víš prostě. No tak vráska je dneska něco velmi vzácný, to nikdo nemá už. Všichni jsou buclatý. Na tom jsem si postavil svoji pozdní kariéru. Ještě bychom si mohli na chodu udělat hubu. Víš, takovou tu kachnu. No, ne. Přijdeš do kavárny a tam... Jedna kachna vedle druhý. Ahoj, jaký. Všechno je udělané. No ne, ale... Tak nenecháváš si dělat žádný tyhle úpravy. Myslím, ne jako plastiku, ale takový servis jenom. Servisní prohlídky. Sem tam jdu na masáž. Masáž, tak to je dobrý, no. A jako normální masáž, nebo nějakou, jako. No ne. Víš, kolik mi je, ne? No tak právě proto. No, právě proto. Jen to tak hezky poválejte a opovažte se prostě tomu dávat nějaký ale hlubší význam. Ale, no ne, hlubší, ale prosím tě, na druhou stranu nedělej, že seš tak... Dělám. No nedělej, no, že nedělám. Seš takhle bezmocnej, prosím tě. Co to si tady hraješ na dědečka, ale celý na módě, ne jo. Je to, prohlíc to přesně, je to trošku psychologická strategie, protože v ženách je put péče. Ano, opečovávat. Já jsem si říkal, že tam asi míříš. No, no, to je poslední šance, ano. Tak, tak. Přejdeme z toho jaksi erotického světa do toho, mateřského. Do toho opečovávaného. Ano, ano, ano. No je to šance, ale tak zaplať pambu za ní, ne? Tak. To? No jistě. No to podívám schválně. Protože to je disciplína sám mluvit a vlastně bavit někoho bez hostů. Ale tohle hostů, to co? To je těžký, že? No tak jsme udělali jeden a pak jsme řekli, uděláme ještě jeden. Ono to bylo docela jako, to šlo. Já nejsem taková, že bych řekla, že je všechno vždycky dobrý. Udělali jsme jeden, já myslím, že jsme udělali dva a tři, ale bylo to bez zpívání, bylo to jenom povídání. Jenom povídání. Ne, tam je nejhorší to, jak je člověk doma, že jo? Tam no, někde ale v trenkách u mikrofonu, dobrý den. Takhle to nebylo. Ne? Já jsem byla na návštěvě u mých kamarádů, který mají krásně zařízený byt, velké pokoje, a takový hezký no, prostor ale to byl. Je to divný. To nejsou cizí. Ne? Nejsou cizí, že má. No oni jsou tady. No jasně. No to jsme rádi, že jsou tady. No a tak mě to tam hezky připravili a udělali to tak, no, tak jak to se jo, tam cítila dobře. Protože jinak je nejhorší, ne, to ne. Že člověk je vlastně sám a uvěří ty iluzi, že sám není. No a nejhorší je iluze. No, ale tak ona, iluze není to hrozný. Hrozný je to probírání se z ní potom, to zjišťování, že to byla iluze. No, ale tak je to trend dneska zpívá, kde kdo takhle z bytu, z půdy a zpěváci hodně to dělají, ale dělá to já kde jsem kdo. Se tomu bránila, protože nikdy to nemělo dobrý zvuk. No. Bylo to takový amatérský a nechtěla jsem zpívat a když tak jsem říkala, tak dobře, uděláme, ale musí to být s kapelou nebo aspoň s pianistou, ale musí to být dobře ozvučený. A byl to problém, aby to bylo to dobrý, proto jsme se rozhodli, teda když tak jenom jako povídat, ale to nic nenahradí živý koncert. No živý koncert to nenahradí, pak se teda streamuje ještě z živýho koncertu, to se taky dělá, že jo, kým se teda taky přijde o diváky, protože, proč by tam chodili, když si to pustí na knoflíku někde. No a další věc je, že ten půvab má být, že to je jenom pro ty, co přijdou, protože oni až tam dojdou, že jo, pro tu věc. No vezmou ty peníze, ty položej nejdřív. No ale ty jdou pokladně na to. A jdou na to. No. A jdou tam proto, že zřejmě třeba něco očekávají a je to fajn. Prostě. No a oni tomu dají vlastně čas, peníze, tu energii no, a tak, tak to... já nevím, proč by pak někdo seděl doma v pyžamu a říkal, podívejte, je hůl. No, máte... Absolutně bych to podepsala, je to no, a tohle ta mafie, to je slavný.
Na celém světě, opravdu. No ale takže elektronika je něco jiného, no ale tak tohle, co jste řekla, tak to bylo před 5 lety, no ale dneska, jak jste ale jako... Ale tak nebráním se ne. změnám, ne, určitě ne. A ty věci umíte používat, užíváte jako sociální... Užívám, jo. Ale to nevím, jestli by se dalo nazvat konzerva nebo nekonzerva, nevím, ale technicky nejsem tak zdatná. To... Nápady mám. A řídím si ty věci sama, ale mám kamaráda, který mi technicky s tím pomáhá. No on se z toho stává takový světový problém. Čet jsem o tom, že se s těma, co to neumějí, nakládá, jako kdyby byly druhá kategorie, že to je takový bezohledný přístup. Že často se řekne, prostě si tam dejte QR kód a udělejte si tohle, projdete si, dáte si tam osobní ID a jste tam. No a že některý ty starší zejména s tím pak mají problém a že je to takový bezohledný, že se na ně nemyslí, jak jim pomoct nebo jak to udělat pro ně, že jo. Ale tak vy s tímhle nemáte problém? Ne, to mě nenapadlo vůbec. Ne, já prostě samozřejmě používám sociální sítě, ale takový ty klasický Facebook. Ne, a tohle nejsou, já myslím takový, když se musí někam přihlásit. Kvůli nějakým formulářům? No, nebo... formuláře, cestování. No, třeba. Nemám s tím problém, ale muselo mě to být vysvětleno. No, to je jasné. Ale bylo no, mi to vysvětleno každý... velmi rychle a drasticky. Podívej, vem ten mobil, udělej to, no udělej to, udělej to rychle. A kdo vám to říkal tohle? Kamarád. Udělej to rychle, vám říkal? Ano. Protože mám mladý kamarády, tak ale... jednu těj tyhle věci dělá rychle. Ale ono to tam nehraje čas roli. Možná jenom nějaký nácvik. No nácvik, ale pak musíte přijít někam a rychle to přiložit a rychle jo, takhle, to najít. No to jo, a, no, jo, ale to je fofer. A platíte mobilem už? No, to ještě ne. To, já jsem viděl, že chcete lhát, ale rozmyslela jste se. Ne. Já vidím, jak jste si řekla, to šoupnu hrači, ne? Ne, ne, ne. Se tam odehrálo bleskově, no. Byla jsem už k tomu jako nucena pomalu, jako plať konečně tím mobilem, ale já si říkám, tak dobře, tak to příští týden třeba. Jo, tak já mám dokonce známýho, který má takový jako moderní telefon, a když se někdo nedívá, jak vytáhne jako šlupku z 90. let. Je tam Jaruna a šťastně si volá, kam potřebuje. A ten druhý má jako před lidma, že dělá, že je úplně i. Já mám taky takovýho kamaráda, ano. No a když se nikdo nedívá, tak má Nokia 3110 nebo co? Ahoj, nazdar! Zdravím Vaška. To, ano, mám kamaráda Vaška, který to dělá, má dva takhle. A jak to není váš problém, ne? No to je ostuda. No není to ostuda, no. Není. A byly tam hrozny takovýhle. No ale tak vy jste si tam repovala, to já jsem si to tady našel, to si pustím, to je krásný. Někdo nám do toho vlez. Tady my jsme byli v některých věcech, ty klipy tady se taky dělali brzo klipy, daleko dřív než ve světě vlastně. No a říkalo se tomu televizní písničky, tenkrát ne videoklipy, no. Ale dělali se. Jsme byli takový progresivní v tomhle. To jsou ty úžasný klipy s Matuškou, no. Že jo? No. Se Suchým, ze Šlitrem, no. Co dělal Jan Roháč. Ty jsou prostě do dneška, je to úžasný kousek filmový prostě. No a jsou bravurní a vtipný a výborně natočený. Zdvořili vůdy. Zdvořili vůdy, no. No takže vy jste si žili krásně a v té době jste si mohla i takhle zarepovat. No ale tak dneska vy to nepotřebujete. Lidi vědí, co od vás čekají, jaký zpěv mají rádi od vás, tak to dostanou na koncertě, ne? No a dostanou si myslím, že i něco trošku navíc, protože mě nebaví moc zpívat jenom ty známé písničky, ale zařazuju i věci, které třeba, no nový, staronový. Staronový. Já strašně ráda sahám po standardech, anebo po věcech, které mají krásný český text a stojí za to udělat prostě znova. No tak jsem, český text je vzácný. Dělala jsem to s Pavlem Bobkem starým. Aha. Z roku 70, tak nějak 70, ale tam natočil nádhernou písničku Vincent. Uh-huh. A já jsem si řekla, to je nádherný, to by chtělo znova ten text udělat jinak, tak zase já pod Zelenkovsku po svým. Co to je po Zelenkovsku? No jinak, než to zpíval Pavel Bobek prostě no to po svým.
hlavně ženská verze, tak, abych se vyjádřil úplně. No ale tady jste nám slíbila na závěr, nám tady dneska taky zaspíváte. A doprovodí mě můj kontrabasista František Rabá a pianista Ondra Hájek. To taky, tohle to, jak si zpěváci vybírají, kde doprovází, to tak si vždycky říkám, jak bych si to užil. Že bych třeba zavolal 8 klavíristů, že přijďte ke mně ráno v 10 hodin. Já z vás vyberu jednoho, který mě bude doprovázet. Já to mám jinak. Jo, a řekl bych, tak už si, jak se cítíte, kdo máte chuť mě doprovázet hodně, kdo míň, tak jdi rovnou domů a tak. A to bych nikdy neudělala. A už to doprovázet. Já bych to nikdy neudělala. Já jsem byla zvyklá na senzačního pianistu, geniálního Rudolfa Rukla. Ano. Měli jsme spolu recital 15 let. Potom jsem chviličku hrála s Petrem Maláskem a pak jsem hrála a dlouhé roky mě doprovází, už je to tady zase to slovo, Lev Rybalkin. A kontrabasista Franta Rabá taky. My spolu hrajeme asi přes 20 let. No a teď mě řekněte. Že to asi nevymírám, já mám dobře, no a teď dejme tomu, já budu do... No dobře. Vypěstovaný. No dobře. Senzační. Přestaňte se chvět a teďko pozor. Já vás budu doprovázet a hrabnu vedle, to se stane, ne někdy. Tam pán, já mi sjede ten prst trošku. No, sáhnu vedle, no. To se může stát. No může, no tak každý jsme jenom lidi, ne? Je tak hrabnu vždycky vedle, no. A co uděláte teda vy? Otočíte nic, se na mě? Ne, neotočím nikdy. Nikdy? Jedu, ne. Ne, jako dál? No jistě. Aha, no a když znova? Znova se to většinou nestane, ale i tak se jede dál. Dál. Já jsem zažila, když vypadne proud. Dobře, no za to ale nemůže ten s vás doprovázit. Ale musíte jít dál. No tak to on jenom dělá, že hraje, nebo... Ne, přestane se hrát, ale já zpívám dál. Jo, on přestane hrát a vy zpíváte dál? Když vypadne proud a... No tak má být sebou malý taky... přenosný piano, se... mechanický, ne, pianino. To se taky stalo, že úplně prostě zasla elektřina a tak já jsem pod mě aspoň třeba to dospívala akusticky. Čili to mluvíte o koncertě nebo o bytě teďko? Já mluvím o koncertu. O koncert, že tam to vypadlo. Ano. Tady všechno vypadne, jak řeknu, promiňte přátelé, nejde proud, musíme to přerušit na chvíli. Vy zpíváte, třeba tam nikdo není, ani to není vidět. Tak okay, běž zamknout tu halu, nejde to, Zelenková tam zpívá. No, tak... Já bych řekla jít dál pořád, prostě. No tak když tam nevidím, tak přece nebudu hrát do tmy. No to se stalo dokonce ve slavném sále v Brně Sonocentrum, kde se hrál koncert s big bandem Gustava Bromana počest trombonisty slavného Mojdy Bártka, který slavil 80. A kompletně v tomhle moderním centru vyhořely pojistky a opravdu se čekalo hodiny. A pak nastartovali jenom ty malé lampičky u Big Bandu a jinak byla tma. A tak tam lidi tam zůstali. Lidi tam zůstali? Zůstali, prostě už bylo 11 večer a já jsem v tomto případě bohužel šla nakonec. A zpívala jsem úplně potně. Prostě no ne, se to muselo dohrát. Ne, vypadne prout a bude to 4 hodiny. Tak s dovolením a jdu pryč, co bych tam dělal. Byli tam lidi a... Ale oni furt doufají, že příští minutu se to rozsvítí. Se to na tom to stojí. Jo. No a ve dvě v noci už je jim blbý se vrátit domů, takže čekají. Jak to dopadne vůbec? No to jsou teda pozoru... Ne, ale mám takovej, tak já samozřejmě na ten svět koukám se závistí těch zpěváků. Někdo je doprovází a vybírají si písničky. A tak doma si můžou zpívat zadarmo, to jaký výhoda. Doma si musí zpívat zadarmo, aby se udrželi ve formě. Jo. A děláte něco takhle třeba ráno s hlasem, máte nějaký svoje? No ne ráno, ne ráno, ráno. Ráno. Je, ne, jako během dne no, musí se cvičit. No. Samozřejmě zlehka si tak zpívám s písničkama různýma. Jo. V autě si zpívám. Jo. Ale to je hrozný. Když se zastaví prostě třeba na červený a já si zpívám, nebo se rozespívám, tak člověk u toho dělá takový grimasy. A to je... Já je vidím někdy tyhle lidi. No. No, no. Nežív to člověk, nežív má člověk pocit, že potřebuje pomoc, než zjistí, že buď si zpívají, nebo si telefonují. Ano. No jo, to jede řidič a dělá on to takhle a si říkáte, on má epileptický záchvat a on mává dětem, on se raduje, že mu děti volají.
protože se vidějí ještě přitom, nebo co, takový, i když se to nesmí. Ale jako ten svět zpěváku je krásný vlastně. To zůstalo. Svět hudby obecně nebo je krásný. Svět hudby, no. Je to nádherný. Je to nádherný, Honzo. No neříkejte mi to, pro mě je to bolavý. No, je to... Já jsem zase venku. Vy jste opravdu spichlá tím, jak jste furt vevnitř v Dčku, v junioru a to. A já furt ven... Je to nádherný, Honzo. A chybí už jen ta věta, to si fakt neumíte představit. A vy to děláte hlavně na vážnou hudbu, klasickou hudbu, že jo? Ano, my se držíme klasiky. Klasiky, no sami klasici, tak co byste se honili? A že byste to chtěli dostat na olympiádu, což zatím se úplně nedaří, ale trošku šance se zvětšujou, ne? Šance rostou. My jsme, ten Martin Kopecký, který nás založil v roce 98, nebo který to celý vymyslel, tak ten měl tu touhu to dostat na olympiádu, takže jsme na několik olympiád odcestovali, ale na svoje náklady, mimo oficiální program, udělali jsme tam nějakou show. Jste byli jako pruhovaní diváci. Přesně vlastně. Přesně tak, pruhovaní diváci, udělali jsme si nějaký vlastní vystoupení, ale je tam i část toho sportovního snažení, kdyby jsme byli rádi, aby to jednou na té olympiádě bylo. A už se to pomalu blíží, protože už začíná být i chlapi se účastnit soutěží současně i s ženskýma. A ono to taky mezinárodně ožívá, že jo? Jakože i v jiných zemích to dělají. Přesně tak. Tady máme, no tohle v Londýně zrovna, na olympiádě. No. Takže vy tak jako nenápadně, když je olympiáda, tak tam takhle chodíte v těch pruzích, aby jako... Kdyby se jedno zeptal, co říct, my jsme krasoplavci, my bychom rádi soutěžili. My bychom tady rádi taky soutěžili. A můžete tam mít ty malý nafukovací bazének a hned to ukázat. Co by se dalo dělat? V některých zemích si troufneme i v nějakých jako veřejných vodách, v některých zemích to nešlo, třeba v Pekingu, tam jsme si vůbec netroufli a tam jsme měli velký štěstí v podstatě ze známosti, že tam jedna bývalá taky akvabela shodou okolností, její sestra, sestřenice tam pracovala v Číně a její muž měl dobrý kontakty na ambasádě, takže ty nám zařídili bazén, že jsme mohli zaplavat tam. Bazén, tam bychom v nějakých veřejných vodách jako si zaplavat nemohli, nebo bychom si to netroufli. No to chápu. Ale ve ostatních zemích typu třeba v Anglii, v Londýně bez problémů celkem. Tady byly pokusy v Olomouci, tuším po roce 2000 krátce. Byly pokusy na Kladně, protože tam taky plavou akvabely, tak tam tým vzniknul nějaký, ale nikdo nevydržel a nikdo s náma soutěžit nechtěl. No a ty okolní země, že by se soutěžilo s Polskem, Německem. To právě probíhá, jednou za dva roky. Jo. No a my, když jsme odcestovali na naši druhou olympiádu do Aten, tak krátce předtím jsme zjistili, že existuje, že vzniknul další tým ve Švédsku. To byl první pro nás další tým, o kterém jsme věděli, že existuje čistě pánský. Tak jsme se s nima skontaktovali, pozvali jsme je, aby jako přijeli taky do těch Aten, tam jsme se potkali, udělali jsme tam vystoupení v podstatě společný a tam jsme si teda domluvili, že když už jsme dva, že můžeme udělat soutěž světovou, proč ne? Ještě mi řekněte, a jaký byli ty Švédáci, měli něco novýho? Novýho v jakém smyslu, v tom plavání? No, nějaký nový cviky nebo něco, zaskočilo vás něco? Tak? Zásadní, co nás zaskočilo, zásadní rozdíl byl, byli teda v podstatě, se dá říct, všichni vyšší než my a podstatně hubenější, jo? Tak to byl jeden z rozdílů. To ale může být i nevýhoda někdy. Jinak je to, může. Jinak, ale je to v podstatě parta stejná, jako my s nima jsme si padli do noty hodně. Jo? My jsme se rozhodli uspořádat tu soutěž a v roce 2015 jsme se potkali, 2005, pardon, jsme se potkali v Praze a soutěž jsme zorganizovali, přijeli nám ještě další dva státy a pak jsme se rozhodli teda, že tu soutěž má smysl pořádat jednou za dva roky, že každý rok by bylo moc, takže to posouváme po Evropě a ty státy furt přibývají, takže i to chlapské plavání jako se rozšiřuje. No, tak se stále. Musíte obrátit tady na ty organizace, ty národní, jako nějaký ty, co mají podporovat sport, ať tady něco uspořádáme, ne? No, to je trošku složitější v tomhle ohledu, protože tam je, jak bych to nazval, antipodpora v podstatě. Jak to? Tady Ondra Cibulka je nejvýkonnější z nás bývalý závodní plavec, který to dokáže dělat téměř na úrovni těch profesionálních akvabel. A on byl v kterém roce, Ondro? V roce 2015 se účastnil oficiální mistrovství světa pod Světovou federací v synchronizovaném plavání v soutěži mixovaných dvojic. A Česká federace nebo Český plavecký svaz v podstatě zjednodušeně řečeno se snažil udělat všechno pro to, aby tam nemohl jet a všichni z toho světa se snažili lákat přijet, jako přijet jsou svůj partner. A proč by tam neměli jet? Jako, nebo... To já nevím. To... A oni jsou tam pořád tyhle starý plavci, nebo co? Tak... Už tam nejsou? No tak ale, tak já chápu, že to je pro ně nový, no tak se musí pomalu, ale tak něco by se mělo zorganizovat tady v Česku, nějaký takový mistrovství republiky aspoň by mělo být, ne? Tady. Ale tohle odpadlo s těma ženama už ten problém, ne? Že musíte být mixovaný. Odpadlo. Že jo? Pas rozhoduje.
Co je v pase? No tak bych si tam dal fluid. To znamená plovoucí. Oznámím den závodu. Jaký jste pohlaví? Uvidíme zítra. Ono se nám to vrátí, to uvidíte, až se objeví ve fotbale, někdo přijde a řekne, kuci, já nemůžu hrát, já jsem holka. No ale jako dneska to nevidím jako problém, žádný mixy, pixy, hele, kdo chce, jak se cítí, tak soutěžíme a hotovo. Ale že by vás měli poslat do světa někam, ne? Jako byste si jezdili vždycky zase. Do toho světa jsme si vyráželi sami právě, no. Aby jsme ukázali, že se to děje, no, že tak po nám. Musíte jít na ministerstvo s tímhle. Říct, to vám nestačí. Co máme ještě vyhrát? Abyste nám vy podvodníci. Jako by to nebylo málo.